Tuhle jsem se tady koukal, nebo tuhle, já už je to v loni, protože já chodívám s detektorem a nějak to bylo jako, že bych mohl někde tady poblíž jezt, tak jsem se koukal v 50. letech, jak to tady vypadalo. No, mě překvapilo, že tam byla stodola. Ano. Když šroubuju, tak můžu přepnout za chodu. Kromě toho, že ta funkce asi taková trošku jako na nic, že nemusím vždycky točit až na konec, abych využil ten plný moment. Když jako při té hmotnosti by to mohlo mít klidně 200 Nm, mi připadá. Jo. Na něj jsou tam plastové převody, to je jasný, ne? To už je ta vrtačka jenom samá páčka potom. No, tady do toho 6 hranů se dá dát klasický byt. Jasný, jo, ale takže nemůžete ho tam nechat v okamžiku, kdy tam nasazujete sklíčidlo. No. Má to funkci, která jako nevím, jestli úmyslná, ale vlastně je trošku. No, nevím, jestli úmyslná, ale chlubí se tím, no, že to dokáže, že vlastně, když šroubuju, tak můžu přepnout za chodu. A on se to furt točí tak, jak chci, a pak vypnu a začne se to točit na druhou stranu. Jasně. Což je. Tady je to prostě zablokovaný, jo. No ale zase, kromě toho, že ta funkce asi taková trošku jako na nic, to nemá tu, jste říkal, tu prostřední polohu, ten zámek. Nejenom, že to nemá tu prostřední polohu, že to vlastně prostě. Jasně, jenom pravá leva. Jo, takže já, když to někde přenáším, mám víc věcí, dám se to třeba takhle do ruky, tak se mi mnohdy spustí. Jasně. Jo, ale hlavně, což je nevýhoda tady u toho, že když někde blbej přístup, šroubuju, omylem se do toho, tady mi opravdu stačí o kousek posunout. Jo, to se mi stává, no. Jo, tak šroubuju, najednou na chvilku přestanu, protože třeba bolí ruka, no. Rozumím. A pak vyšroubovávám z ničeho nic. Se polehá na to, že to furt jde. No, já se nechci zničit tady tu svou historickou maketu, ale zkusím to. Ne, tam je to nějak mechanicky blokovaný. A u té nový? Bude po druhý v reklamaci, no, to je to. Tam jsem to neskoušel, ale tam by to mělo. Ta už má teda 130 Nm, takže. Ne, nejde to. Je to zablokovaný prostě. Je to zablokovaný. Jasně. A má to tu střední A má to polohu. Tu střední polohu. No jinak musím dát zapravdu všem těm, kteří říkají, že maketa už není co bývala. A vy to naštěstí nevíte, protože to je vaše první maketa, jsem pochopil, takže v pohodě. No, aku maketa je první. Co s ní bylo teda? Už byla v reklamaci. Byla v reklamaci, tady se mi se volně nebo v průběhu práce přepínalo do mezi polohy mezi vrtáním a příklepem, takže kdybych to teďka jakoby dal, tak se mi to dostávalo takhle do nějaký polohy a jasně. Teď to nefunguje a prostě mi to takhle chápu. No tak to já třeba mám na jednu stranu rád tenhle ten systém, že je oddělený to přepínání, vrtání, to má příklep teda, vrtání a šroubování, jo, že nemusím vždycky točit až na konec, abych využil ten plný moment. To je dobrý, ale zase se mi opakovaně stalo, že jsem zapomněl to tady přepnout, měl jsem to takhle na to natvrdo a spolehal jsem na to, že tam je nastavený nějaký ten moment a ten vrut mi projel potom skrz. Jo. Takže každý má něco, ale tohle to mi připadá takový jako šikovný, že nemusím kroutit hodně tady tím. Nevím, jak to měla ta příklepová verze, protože taky byla, jestli tady byla ještě mezipoloha, nebo nevím. Nevím, když nevím, tak nevím a nebudu o tom spekulovat. Dobrý, takže jste zatím jinak spokojený s maketou, jo? Kromě té. No já jsem ji zatím používal šroubování těch 10x400 a tam to zvládal krásně. Tak to má měkký kolik? 60, 65? 65, myslím. 65, no, tak to je vlastně dvakrát víc než tohleto, tak to by mělo. Když tohleto to skoro zašroubovalo. No, tak začíná vaše aku-éra. Jestli můžu trošku pohánit festool, tak je to, že třeba oni tady ty některé věci dávají jakoby samolepku. Jo. Takže tady místo, aby bylo vyznačený ty momenty, tak dali jenom samolepku, po roce se sloupla. No. Takže tu novou festoolku, stejnou jako je fajn, jste ještě neměl. Nelákala vás ani, šel jste radši do makety. No tak ta nová má furt nižší ty newtonmetry. No má to, oni prostě nejsou jako pro tesaře dělaný, takže asi teda se tak na to vymlouvají. Ne, určitě by dokázali 130 Nm, to má i park size, že 150. Ale že prostě je to pak zase zbytečný, no já to chápu. Když jako při té hmotnosti by to mohlo mít klidně 200 Nm, mi připadá.
Ale či těch 90 ten tvrdý, že to stačí asi no, pro truhláře, což je pravda. Jo, to tam mi také spousta lidí říkalo, že to vlastně ten festival je spíš pro truhláře, no možná taky proto má tady ten systém, který jsem nepochopil. Za pásek? Za pásek, no. Akorát, když se to dá za pásek, tak to vypadne. Tak každý se, zatím jsem neslyšel, že by to někomu vypadlo, no. Ale každý si stěžuje, že má strach, že to vypadne. Je to je plastový, jo? To je plastový, no. Ale je teda lehoučka oproti tady tý. To je teda... No, nevím, mě připadá... No, je rozhodně vodost lehčí. No, je. No, i ta makita je těžší, ne? Ok. To se nedá posuzovat dvouma rukama, každý jak má jinou ruku silnou. Je to taková hračka, no. A co ergonomicky? Mně teda se líp drží. Tady ta se mi líp drží. Fakt? Že máš širší to madlo? Nebo to držadlo? Mně teda víc. Je to možný, já to říkám furt, že každý člověk má jinou ruku, tak proto každý má rád jiný nářadí. Ale když to vezmu, jo, tak tady je takový jakoby... Není to takový jakoby téčko, že to je prostě takový zahnutější a možná proto aspoň tady s tou vrtačkou, s tím festulem jsem nezlomil tolik vrtáků jakoby s jinýma. Jo, jestli je to tím, že to přece jenom ten úchyt je jinačí, nebo že si dávám pozor už větší. To jsem taky kdysi řešil a nějak vlastně nevím, jestli jsem k něčemu dospěl, asi ani ne. Proč některé ty vrtačky jsou, jak říkáte, v podstatě jako téčko a jiný jsou jako docela enormně nakloněný, jo. Jestli to právě třeba je šikovný při tom vrtání víc, že tlačíte víc v ose toho vrtáku, nevím. Ale tady je vidět, že tohle je takový celkově jako širší, no. Tyhle jsou takový užší. Mně se teda asi líp. To bych neřekl, to si asi člověk zvykne. To je asi jedno. To je takový jako jednodušší, je tam guma. No spíš mě teda překvapilo, že to je hodně lehký. Jakoby člověk porovnává kvalitu věcí podle toho, jestli jsou jako těžký, že jo, ale tady je to šikovný, že to je lehčí. Tady to už je takový, já když jsem ji tenkrát vybíral, tak jsem si říkal, hele, je docela těžká, ale dokud mám sílu, tak jako radši chci pořádnou. Až mi bude 80, tak samozřejmě budu rád za tu 12V. Tak ono možná ta váha taky hodně záleží, jak je těžká baterka. Určitě, no ale že by tohle bylo nějak, jako já nevím, kolik má, to je to taky 18, 4 Ah nebo kolik oni dělali. To je 5,2, no. Tak to je stejný jak tohleto, že jo. No nic, jsou tam plastový převody, to je jasný, ne? Tak ušetřili na té momentové spojce nějakou hmotnost, ne ta elektronická? No, já vlastně tady tu jsem si koupil speciálně bez příklepů, protože to jsem chtěl z příklepů taky, mám spoustu vrtaček, takže a tam asi 200 gramů psali, že je lehčí. Ono jako takhle se to nasčítá. Ona, ta je lecta, vlastně když je s příklepem, tak je asi o 2 cm delší a má tady další páčku na příklep. Jo. To už je ta vrtačka jenom samá páčka potom. No. Jak se to vyndává? No, jenom silou, jo? Takhle. No. A vytáhne se. Akorát já to potřebuji, jsem chtěl VDčkem promáznout. Poslední mi to pomohlo. Proč zrovna VDčkem? Nevím, já jsem tehdy nic jiného po ruce neměl a pomohlo to. No tak samozřejmě, VDčko pomůže vždycky. Kam to stříkáte teda, to VDčko? To jsem stříkl tady do toho trošku. To má vnitřní šestihrán? Jo. Trošku jenom. Trošku, no. A teď to půjde už lehce, jo? Mělo by to jít lehčejc. To nevím teda. Jo. No je, teď to jde úplně samo. Jak to, že to předtím fakt nešlo? Na sucho nevím. Jak dlouho jste to tam měl nasazený? No já jdem každý den. Když fakt s tím pracuji, tak to sundávám. Jak to, že to nešlo sundat, teď to jde fakt úplně jako takhle samo? Že mi to jedečko bylo fakt zázračný. Ne, to je zajímavý. Takže na to máte ještě normální sklíčidlo? Na to mám ještě tady sklíčidlo. A nevím, jestli bych to neměl otočit. Ať to taky každý vidí, co tady všechno má. Vidět. Můžu? Jo, to je sklíčidlo. Jo, takže to má taky vevnitř ten šestihrán. Ano, tady do toho šestihranu se dá dát klasický byt. Jasně, ale takže... nemůžete ho tam nechat v okamžiku, kdy tam nasazujete sklíčidlo. No. Což u toho festulu, teda u toho fajnu jde,
Přestože je silnější, tak tam nemá ten vnitřní šestihra, nevím proč. Tenkrát to Metabo, co jsem měl, tak to právě taky mělo, jak mi tam lidi psali, ale tam jde nechat ten byt, no nejde, protože tady je normální šestihran, který se zasune dovnitř, tudíž tam ten byt fakt být nemůže. Jestli to je kvůli přenosu síly, což u toho Metaba jsem chápal, že mělo 120 Nm, ale tady u toho relativně slabého šroubováku, proč to tam je? A proč to u Fajnu, to znamená u toho nového Festoolu, taky není? Nevím, nevím. Třeba mi někdo řekl, že to je kvůli přesnosti, nebo netuším. Zajímavý. No a taky se vám asi líbily ty nástavce, jsem pochopil, ne? Ano, to je nástavec, normálně se prodává za 4,5. A vlastně, dokud jsem ho neměl, tak jsem nevěřil, jak ho potřebuji. Jo, můžete trošku. Ono se to blbě nasazuje. Že by vědečku zase? Ne, to se musí chytnout takhle, aby se chytlo. A trošku povotočit, aby se tam nasadilo. Jinak vlastně. Ono se to protáčí všechno. Tohle to je pěkně masivně udělaný. Teďka Festool má novinku. Tadyhleto, že se to nasadí. Tady, když chci povotočit, musím vyndat, povotočit a nasadit. Teďka má Festool to, že se to nasadí a je tam snad páčka nebo co, a že se to dá otáčet bez sundání. Jo, rozumím. Jo, blbnu. No a sem by to mělo jít, to je stejný systém. No, ten no, já tam mám ten byt zrovna, no. To je stejný systém jako u toho. Nezdá se, že ty. Čím by mohl být problém? V tloušce sklíčidla. A tadyhle z toho. Ne, to je stejný. Tady to, že by bylo jiný. No, moje sklíčidlo by vám to mělo jít. Jo, nejde. A vaše sklíčidlo mě? Kde ho máte? V kufru? V kufru. Jo, tady. Ne. To je jako by tady to bylo tlustší. Je to tlustší. Proto to nemusí mít ten vnitřní šestihran, protože je to taky jako asi celkově masivnější. Tam máte kuličky vevnitř? Máte, ne? Taky? Mám. Jo, jasný. A tři kuličky. No, tady je 6. Takže to je to, co dělá ten přenos toho momentu. Jasně, mě to tam nasadí, ale už ne potom až dozadu. Aha, zajímavý, tak to jsem nevěděl. Nicméně u novýho Festoolu by ta kompatibilita měla být s tím Fajnem, ne? Když je to vlastně, to vyrábí pro ně Fajn, tak asi to bude. Je to možný, nemůžu posoudit. Jasně. Jo, už pěkný. A konečně má Festool pořádný vrtačky, když to pro ně vyrábí Fajn. No, teďka, když to vezmu s tím odstupem času, tak asi to... jsem trošku přecenil tuhle vrtačku. No tak asi službu udělala. Ale jako mám ji rád, jo, furt si říkám, jo, vyplatila se mi už jenom kvůli tomu rohovýmu nástavci. To rozhodně, to jako furt si myslím, že ta Makita nic takového nemá, nebo musíte mít něco jako zvlášť do ruky, no, tady to je super, že samo drží, neprotáčí se to. Akorát ta cena, no.